Já mi oplachuje to, co jsem našel dneska, opravdu normálně předčí všechny moje očekávání, co na tomto světě může zase existovat. Vůbec jsem nikdy neslyšel o tady tohle tom pojmu a vůbec o tady tohle tom sportu. Když jsem chtěl napsat podcast hokej do klasického Google a tak po prvních PO, tak by nám naskočilo podvodní hokej. Dámy a pánové, slyšeli jste někdy o podvodním hokeji? Než začneme, nezapomeňte na toto video dát like, odběr, koment, pokud se vám video bude líbit, a pokračujeme. Neviděl jsem, že opravdu underwater hockey existuje, jo, je tady snad i nějaká asociace, jo, podvodní hokej, underwater hockey. Asi všichni víme, co je to klasický hokej, jo, hraje se to s hokejkama a s pukem. Tady tohle to mi trošku připomíná parahokej, protože tam se to hraje s těma menšíma hokejkama, které jsou zároveň odrážidla. Co je to podvodní hokej? Kolektivní hra, která tě donutí být neustále v pohybu. Zapasí proti sobě dva šestičlenné týmy, které se snaží dát puk do soupeřovy branky. Takže klasická definice klasického hokeje, protože tam máte taky šestičlenné týmy, když počítám brankáře. Hraje se na dně standardního plaveckého bazénu v hloubce přibližně 2 metrů. Je to 3D sport, ve kterém se pohybujete všemi směry. Je to 3D sport, ale to označení 3D sport. Není to 4D sport, nějaké 4rozměrné? Hráč je vybaven maskou, šnorchlem a ploutvemi, dále ochranou čepičkou a rukavicí. No a hlavně speciálně hokejkou, kterou se ovládá puk. Jo, takže oni musí mít nějaké šnorchl, oni musí mít tam jak dýchat, ne? To přece, kdo může hrát podvodník je určitě všem, kteří se nebojí vody a mají chuť si vyzkoušet něco zajímavého. Chceš to zkusit i ty? No jako docela by to lákal, té doby, co jsem to jako na to přišel, tak říkám, cože, to fakt existuje? Jako opravdu tolik forem hokeje, není ani tolik forem fotbalu, jo, máte tady americký fotbal, máte tady futsal, máte tady fotbal a víc fotbalu snad ani není, jo. Jo, vlastně je. Jestli jste slyšeli o ledním fotbalu, nebo jak se to jmenuje, prostě fotbal na ledě, jo, neskutečně zajímavý sport v tom, že vy nehrajete na klasické trávě, nebo nehrajete někde v nějaké tělocvičně, ale vy hrajete reálně pak na klasickém ledu, jo, a ti hráči tam padali tohle. Já jsem někde odhalil jedno video z jednoho zápasu z nějaké německé ligy a i z fotbal, říkám, co to je, jo, já jsem si původně myslel, že je to někdo se hrál jenom, ale on je to fakt reálný sport. A ty když tady jako zjišťuju podvodní hokej, jo, máte paráhokej, máte teďka podvodní hokej, klasický lední hokej, máte inline hokej, máte hokejbal, pozemní hokej, máte potom ten stolní hokej, což samozřejmě stolní fotbal, jo. Ještě možná se nějak jmenuje taky ten hokej, air hokej možná, nebo jak se to jmenuje, jakoby kde hrajete na té desce a nemáte tam klasické ty panáčky. Metana jsme tomu říkali, se to jmenuje metana, takže meto hokej, asi ne. Reálně nevypadá to zas až tak špatně, chci si to vyzkoušet. A chtěl bych se dovědět víc to taky. Aha, napiš nám nebo nám zavolej. Reálně, když se koukám jako na fotky z toho, to musí být fakt jako zábava. A na druhou stranu musíte taky umět plavat, musíte mít sílu v rukách. Jako určitě to není nic jednoduchého, ale taky nic těžkého. Jo, vypadá to fakt jako dobře, jo, a taky fakt netradiční sport. Nezahrajete si to asi doma, vana by byla trošičku malá. Mě by zajímalo, jak vypadá ta branka, tady nikde není branka, jak vypadá branka, že si tam má nějakou lapačku nebo něco, ale spíš si nemyslím, spíš si myslím, že to je opravdu underwater hokej, dříve Octopush, to je dobrý, Octopush, reálně ta liga Octopush Hockey League je kolektivní nekontaktní sport, který se hraje v bazénech celého světa, stejně jako jsem vyšel nějaké, jo, takže to máte, podpořené útočníci, podpoření křídly, centrem a obránci, tady však podobnost končí. Základní výstroj tvoří ploutve pro rychlejší pohyb ve vodě, maska, šnorchl, abyste mohli dýchat a zároveň sledovat hru. Puk pro podvodní hokej je spryže, která skrývá olověné jádro, proto ho najdete zásadně na dně. Hokejka na podvodní hokej je celkem malá, umožňuje tak svižné manevrování s pukem i střelbu. Ruku, kterou hráč drží hokejku, chrání silikonová rukavice, brány pro podvodní hokej se podobají úzkým dlouhým žlábkům a leží na dně kratší stěny hřiště. Brankáře ale mezi hráči ledního podvodního hokeje nehledejte. V případě potřeby funkci brankáře zastává celá obranná linie týmu. To chápu, protože tak byste si tam lehli, že jo, i když by vás to nadnášelo trošku ta voda, takže zase na druhou stranu by to mělo i svoje nevýhody. Reprezentační týmy se můžou v pravidelných intervalech zúčastnit mistrovství Evropy a mistrovství světa pořádaných pod lavičkou CMAS. To je fakt mistrovství světa? No, puk má 1,2 až 1,5 kg. Což je docela jako hodně velký rozdíl, když klasický puk mnohonásobně méně v rámci gramů, klasický lední hokej. Hrací plocha 20 až 25 metrů dlouhá, 12 až 15 metrů široká. Šířka branek umístěných ve středu je 3 metry. Když si to představím, tak docela slušný, jako no, to Není nějaký nadrozměrný bazén, takový klasický bazén, ale jediné, co asi tam Mas může, asi možná ta výbava, jako, i když samozřejmě každý doma máme šnorkel, ale nemáme dýchací trubici. Ploutve taky ovšem ne, s těma ploutvema možná se jim může pohybovat blbě, ale zase s tím docela dobře plave. Hru kontrolují 3 rozhodčí, hlavní na boku bazénu a 2 vedlejší ve vodě. To je zajímavý, tyjo. A mě zajímalo, co tam mají nějaké fauly? Tato hra má celkem dlouhou historii. Podvodní hokej vznikl v roku 1954 ve Velké Británii, vynalezl Alan Blake se svou ženou a přáteli. V Česku se začala historie podvodního hokeje psát v 90. letech 20. století. Už taky takhle docela dávno. Jo, takže to jsou větší hokejky, takové. To nejsou ty, to tam to možná zkreslovalo. A takové branky, jo, takhle si to, že se to tak spíš jako, že to tak spíš suneš po tom dnu asi, no, protože tam asi úplně nedáš žádný napřeh ani one-timer, že jo. Kromě možná štvalo mít to s tím vzduchem. Jako samozřejmě, co asi je tam největší problém, tak sehnat možná ty branky, i když to můžete nějaké klasické úchytky a udělat to z čehokoliv, že jo? A nebo si to prostě představit, že tam máte někde branku na konci, což sice vždycky bývá na hovno, ale pro představu nebo pro nějaké to určitě. Ten puk asi a ty hokejky nebudou samozřejmě drahé, jo? Asi ta hokejka asi musí taky být jinak uspůsobená, nemůže to být klasická dřevěná hokejka, protože to mám asi úplně ta voda k tomu moc nesvědčila, ale může být, asi může být. No šnorchl potom tohle, tyjo, to si někdy musím vyzkoušet, se musím na to nejprve sehnat bazén, ale vyzkoušíme to. To je fakt zajímavý. Dobrý, jestli vám tady tohle video líbilo a chcete další zajímavosti o tom, jaké třeba existují sporty, že třeba existuje ještě hokej, který se hraje na stropech, což doufám, že neexistuje, protože ani nevím, how is this possible. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, čau.